wow, my jsme Zebroši. a reagujeme na fyzio. Ano, video se jmenuje Lirila, napadne náš obytný vůz. Pomoc. Ano, pomoc. Momentálně už se nacházíme v obytném autě a někde poblíž by měla být Larila. O ne. Objevíme, ono totiž se teď stěhuje z Teplíně, je takhle z pouště do lesu, kde je totální zima a my se nacházíme někde mezi. To tam asi nedošlo, že jako zima, když se to v Čechách. Jim tak jako, no, A teď je třeba celkem teplo. celkem, Ale my Lirilu občas potkáváme, když jdeme se domů, viď? samozřejmě. A brainrati jsou starý jako takový, ne? Tak to teď musíme prozkoumat a teď ji prý hledá úplně každý, jak takhle se stěhuje. No a snad my budeme jako první, kdo ji objeví. No a Anetka už všechno sleduje na dronu. Anetko, Tady nějakou dobu tím dronem prolétávám a je to tady vážně celý zalesněný a je tady vážně zima. No Anetko, drž se, co si myslíš, Pepo, že se stane? já myslím, že ji Anetka najde. Jako já jí věřím, jako, věřte Anetce. Každopádně jsem si zatím ničeho divného nevšiml. Kluci, vidíte to? Pan Tekle, To je určitě Lirila. To mi neříkejte, že tady chodí Lirila bosa. Musela jí asi zpočnout. To bude naše výhoda, protože nebude tak rychlá, ale snad nebude nebezpečná, no uvidíme. No a venku je asi minus 10 stupňů a tu botu bychom měli najít, ale tam strašná zima, tak snad nezmrzneme, takže pojďte se oblít a jdeme. Lidi, tahle oblast. To jim určitě pomůže najít Lirilu rychleji. no přesně, Lirilu. Je to Lirila. Je úplně obrovská, takže doufám, že tady Lirilu najdeme co nejrychleji a třeba objevíme i jiný brainrot, ale aby kluci tak se extrémně bojím. Pozor. Každopádně, já doufám, že to najdeme co nejrychleji, protože je strašná zima. A kluci, já jsem vám to říkal, podívejte se, i můj teploměr uvedl, že je tady minus 10. Kdybych já měla takový teploměr, tak vím, kolik je stupňů. No to já taky, každý den jsem se koukala. Ty na bíle, když je strašná zima, tak tady snad neumrzneme, ale no, že se tam nacházet asi někde. Jasně, ale to oblast. A kdybychom náhodou tady umrzli, tak to nezachráníš, protože máš svůj baťůžek. Jdeme dál, protože to Baťůžek. po chvíli hledání se A jdou si rychlí. zjistíme, jestli se u ní nenachází Lirila. To je nějaká fakt velká a má obě pan takhle. Jo. Co to je? Danger! Nebezpečí. U základu, tak se půjde podívat blíž. No, to docela bojím, ale nikdo nikde není, takže teď máme čas to pořádně prozkoumat. Už jsme tady zkouknul nějaký věci, ale vypadá to, že tady asi Lirila vyšetřujou. Ty to je hodně policajně. Ty věci určitě měl vůbec v tom tatušku. Ne, oni je teď našli. Aha, já Ty to vůbec nechápeš. Vůbec jako, Ne, ani za to. au, mami. Podívej se, tady je tenhle ten lokátor, ten by se nám určitě musíme 100% vzít. Jo, ten korkovu, ten se bude taky hodně. Jo. To podle mě to je nějaká pasta na Pražě. To se adresu, to bychom měli říct Anetce. Lidi, kluci mi poslali ten odkaz, to vypadá, Ano. že jsem se spustila, takže to je nějaké video, takže si myslím, že by se Že chvilku myslela, že Anetka je Rumi, já nevím proč. Jako, Myslíš, že mezi up, so the moment. super divná. Jen abyste věděli, já jsem si v reálném světě střihla o filmu. Aha. Já ji neznám vůbec, takže nevím, vypadá. společně podívat, takže jdeme Odhalení? Ne. a co se tam děje, tam jede nějaký slon, nějaký nákladňákem. Ale ne, tam jsou nějaký hřebíky na silnici. Ne. Odpíchnou, a co ten pán, který řídí? Teď to vypadá vážně děsivě, akorát sloní, co se s tím teď bude dít. Viděli jste ty plagáty, co jsou za Anetkou, ona tam má nějakou děsivou Lirilu. Ona tam má nějaká s červenýma On očima. jsem určitě zmotný na tu liru. Přesně, lira, libra, dolar, hrubu. Chce si píchnout. Tak tohle to vážně nebude vůbec dobrý, protože ten borec bude jedovatý, takže ten pán určitě Ten borec.
Tak to se, co se tu děje, tohle, a tam se nejde. Chudák. Kde smíš, že si myslíš, že to pomůže, ale ne, tady se ani nějak My v Africe jíme jenom banány a avokádo. Jsem ten mikrofon. Jo? Ale Chudák. Cože, a ono to dopadlo na toho sloníka a právě teď se tam spojou to sloníkovi nějaký buňky a nějaký osnatý. On se proměnil na on tak zmutoval. a jak vznikl, tak to musím říkat určitě klubu. Tak pardon, ale to je fakt nějaký epický. Jo, to on úplně zmutoval. Já si to myslela, jsem to celou dobu říkala. Abyste to pochopili, nemyslíme vážně, že říkáme, že máme rádi Fiziho. My ho moc rádi nemáme. Ale spolupráci chceme udělat. Ano. Pokud víte o někom, tak nám napište. Dej taky. Jo, já to jsem ještě taky cítila, bylo to vážně obřesný, ale to bylo kvůli tomu, že to byla Lirila. No, takže to byste měli To je fakt jazykom. nad tímhle celým areálem, no a vypadá to, že když půjdete ještě 100 metrů dopředu a pak odbočíte doleva, tak byste měli narazit na její stopu. No, myslím si, že byste ji měli pořád Pozor. a prozkoumat. Ono tam určitě bude. Jo, ještě kousíček. Umejte lotratou, aby se měl nakázat nejblíž. Když je tamhle, ty to nevidíš, ty to úplně slepé, no pojďte si to úplně obrovský. No ty jo. To je větší jak moje. Já mám jenom 1,54 m. Víš i já. Necelý 2 metry, tam musí být úplně obří, ale nikdy ji tady nevidím, ach jo, cože, a když mám takovouhle velkou nohu, jako si je právě její tělo, to musí být ještě větší, jo, já je úplně obří, no ale nikde, tady není, takže to víš, co to tady je, počkej, to je mezidrink, ne, to není mezidrink, to je nějaký její pitíčko, a to bych chtěl ochutnat, já bych to To je pitíčka lira. Jsme. Tou zprávu právě teď jsem druhým zjistila, že si kolem mě nechází SCP jednotky a vůbec nevím, co budu dělat. Já jsem si myslela, že když tady zůstanu, SOS krystaly. Zavolejte je. To je fakt hrozný. To je takovej huligán. Takovej huligán. Ne! Sakra, já jsem trochu prozradila naši novou písničku, to já tak to vyjde. Trošku. Určitě buďte připravený. Bude totiž fakt epická. A přistáváme i videoklip. A hlavně nezapomeňte dávat like a odběr. Jo. Běžte, rychle. Jo? Ty jo. Lidi, já se toho vážně bojím, ale to se ukáže, nebo co by Jak se tam ten dostal? když já mám taky vážně stíl. Zbraň? To je jako jistý zabít. To je jako taky potkáte psa na ulici a zabijete ho. Jako, to já nepochopím. Ano. A ještě jsme chtěli říct jenom, že my nejsme teriáni, my jenom vlastně máme masky, aby jste nás vlastně nechceme ukázat své obličeje. Děkujeme. My jsme na vás moc nádherný, určitě totiž. Ano, to je fakt podivný. Oh my god. No, vypadá to, že je i nějaký návazek, co to je podpis možná? Přeště toho. dokáže věci kromě náračky.
Ale oni, ty taky jako, já se omlouvám, ale jako promiň, ty taky jako prostě nepotkáš člověka, promiň, random na Hradsku. To dělá jenom Úchylové, Filipové. Ještě je tady ten nápoj, ale počkejte, teď jsme viděli venku. Jo, to je pravda, je tam jeden rozdíl, ten je plný a neotevřený. Já jsem ho chtěl ochutnat, protože já nekoupil. Tak schválně. Dobrá, třeba bude hodně dobrý. Jo, já chci taky ochutnat. Co si to děje, Huby? Je bude přehoupě, To je pěkně nahraný. počkat, Huby, co je s tebou? Pojďte hned ven. Oh my god, to se mi taky už jednou stalo. To jsem takhle vypila nějaký bubble tea a taky se ze mě stal nějaký gavlenec. To Víte? tak neskoušíte týdly Rivera potíčko. Jo, Ale mají to fakt pěkně nahraný teda. jo. Máš tu dávku. To nemá pejska. Vypadá to tak. Asi musíte dát 100 000 lajků, abychom ho osvobodili. Dávejte lajky, ale ne, jo. Klik, klik, klik. Tak se šáhnu do oka. Konečně našli. Trvalo nám to opravdu. Ale čím blíže jsme byli Jo. k základně, tím měl Domča na jeho lokátno větší signál. Ona bude tam, ona bude tam. Určitě, já se bojím, Stefo. Já taky anděl slávku. Co to vyšlo? Musíš ho trefit. Tak já bych mohl zkusit. Tak běž. To tady přijede, máš jako prostě. A tato by se jí lesí trafit, že je velká. Jako, ale je to gigantická. A já se omlouvám, že zním jako krytu, ale já jsem ho nemoci. Ale nic jim nedělá nějak. Vypadá to, že tam jste zabrali. Jasný. A teď mi zle úplně. Tohle se je páčně, tohle se je velice koukali. Jo. Prosej. Vzpomněla, co mu je stále tak, protože se jdeme podívat na něj. Lidi chybí už jenom pár lajků, takže rozhodně běžte mnou a klikněte na like. Dávejte lajky. Mám. Přistali 100 000, takže musíme tady ten spořit. Vidíme, správně to není druhý. Nic mě nebude. Jo. Určitě dávejte odběr a like. Ani ne, ne. Tak jako celkový zhodnocení toho. Bylo to velice zajímavý. Dobře, jakože celkem takový cringe, ale Jako nahran, to mělo jako... dobře. Celkově tu ten video bych dala nějakých 7 z 10, jako bylo to takový neprofesionální. My jsme určitě profesionálnější. Jo, Tak tak dávejte like, jinak za váma, a pokud mi dáte like, tak za váma přijde Jirka. čau, kámo. Z Brši.